Že se bojíš? Já to dělám, že se nebojím ničeho. Ty to tam klopíš, vole, jak do cisterny. Píčený komár tady, kámo. Dobrý večer, dámy a pánové. Je tady Drunk Talk číslo 2. A pozvání přijal Peťa Adámek. Peťa, ahoj. Řekni lidem, co si zač vlastně, třeba kdo by nevěděli. No na Wikipedii mám psaný rap, i když si tak nemyslím, že to opět dělám. Alternativní rap, takhle to tam je popsáno. Ale ne, dělám písničky, dělám hudbu. Jak vznikla přezdívka Stein27 nebo Wolfenstein, tady tohle celé, protože ty máš některý track pod Wolfensteinem, některý pod Wolfenem 27. No jak to všechno vzniklo? Já jsem už věděl, že dělám hudbu a že začínám jako rapovat v nějaké době před pár lety. Ale potřeboval jsem ten svůj nickname nějaký, ten, za co se mám schovat. Tak jsem se akorát díval na Let's Play od Evel Bandra na hru Wolfensteina. Já nevím, co to bylo akorát za díl. To byl nějaký ten díl 2.15, já se nevzpomenu. Dělal jsem si na ten nickname a říkal jsem si, že to je cool celkem, kdybych obrátil jakoby slovo, že to je Wolfenstein a já obrátil, že Stein Wolf. A já jsem na SoundCloudu, když jsem dělal hudbu ještě před pár lety na SoundCloud a nikdo o tom nevěděl, tak jsem tam byl jako, že Stein Wolf 27 a vypadalo to pěkně, ale potom, když jsem šel na YouTube už dělat tu hudbu, tak jsem se rozhodl, že to zkrátím na Stein27, na Kámen27. Kámen mudrců. Na Kámen mudrců 27. A nemám k tomu žádný velký vztah, jakoby, k tomu jménu, ale líbí se mi, že jsem si, jakoby, že aspoň k tomu mám tu historku a ten příběh, že když jsem si řekl, že už děláš nějakou hudbu a nějaký písničky nahráváš, tak by si měl nějak říkat a ne svým jménem jako pravým, protože to není úplně moc jako zajímavý a pěkný a nebije do očí a jako jméno musí jako být do očí tvoje, víš co, nějak trošku a musí být zajímavý. Tak jsem akorát se díval na Let's Play z Wolfensteina. Všichni se dohadujete na sociálních sítích, jak se to vyslovuje, takže je to Stein. Ale mám tady dotaz ohledně, protože většina interpretů, když vydává nějaký track, tak na konci je taková závorka, tam je napsaná produkce, ale u tebe jsem si všiml, že ty tvé největší hity jsou nepodepsané producentama, takže je to, jak se říká mezi reperama, čorka z YouTube nebo ze SoundCloudu. Jakože já listuju YouTubem a na YouTube jsou takový ti type beat, jako já používám hodně type beaty, jako, protože přemýšlím, tady beat nebyl type. Teďka to nový Hačikó, tak to byl od Fadexe. Nejnovější věc, to je. Přesně tak. Potom Berlín od Konspiraci Flet, tak ten byl taky, to byl přímo jako beat dělaný jako pro mě na míru, tak přesně tak, na míru. Kvůli tomu, že ty type beaty se kupují a nejsou dělaný přímo jako lidem na míru, tak kvůli tomu jsem si řekl, že není důvod, jakoby, abych odkazoval nějakému producentovi, který není z Česka. To jsou úplně, to jsou producenti z celého světa, jako ty tady, jako Predátora dělal nějaký týpek, myslím z Norska nebo z Dánska. Potom Máriu taky dělal nějaký týpek, myslím z Anglie a takový, a tady takové ty hitovky. Ale jsou to teda zaplacené byty, v tom případě nemusíš ukazovat můžu, název. Ale i nemusím. A já ty producenty si jako nechávám u sebe takhle a občas od nich něco koupím, abych náhodou mi tam nikdo nepřišel, někdo z mých posluchačů k němu jako takhle, nekupoval to taky. U většiny tvých písní v komentářích na YouTube si čtu Stein rovná se český Lil Peep a mě by zajímalo, jak je tvůj postoj tady k tomuhle, jestli jsi někdy čerpal inspiraci od Lil Peepa, nebo absolutně se nezajímáš? Jsi se mnou spojovaný tím, že dělá podobný žánr jako já, že je to upřímný. Nebo i stejný žánr. Je to utrápený, upřímný. Je, přesně tak, přesně tak. Ale mě osobně to nikdy jakoby nechytlo, jako já na ty věci úplně nejsem. Možná to je i to, že jsme si tak moc podobní, ne? Měli jsme to, o čem jsme se bavili, já si myslím, že i on jakoby poslouchal celý život metal a rock a punk. A chtěl to nějak skloubit. Chtěl skloubit s rapem a s trendem a hiphopem, to skloubil. Já jsem to měl podobný a samý, že já jsem celý život a celý mládě jsem poslouchal rock, punk a metal. A když přišla ta velká vlna toho hiphopu a rapu, tak já jsem se to jakoby snažil skloubit a nesměl jsem si prostě jakoby brát nějaké jako svoje vzory. Jako můj vzor vždycky prostě bude jako Nirvana a Karel Krill a Nohavica a Slipknot, ale... Takže nedá se říct, že bys někdy jel tramvají a poslouchal v autobuse, vole, takhle. Líbí se mi, jsme to říkali, to, Bitches, Cocaine, Switchblades, jak tam písnička. To je pěkná píseň. To je super, to je hitovka velká. Pak se mi ještě líbí Spotlight. Ale ve finále teda, ty jako Stein se necítíš jako český Lil Peep. Když nejsi teda český Lil Peep, tak Kam by ses ty zařadil vůbec? Řekni nám to. To ještě nemá právě kategorie. Ne, to, že ty jsi... Ještě ne. To ještě brzo právě. Já jsem tak strašně mladý tady v tomhletom. Teď se tam právě bavil jakoby Láďa Sinai, jestli víte, tak s D-Copem na tom Soundbump rádiu. Se tam bavilo, že to, co dneska dělá Stein, by mu před 3 rokama neprošlo absolutně, víš co. Ale já jsem si tu díru v trhu jsem si jakoby vybral absolutně jiným způsobem. Počkej, a byla ta tvé díra v trhu nějak... Že bych ho viděl a chtěl po ní jít? No, nebo to je, že jsi vystřelil, vole, na totálně úplně mimo terč, halabala. To byla sportka úplně, to byl na typáči, vole, jakože šance milion. No a nějak se to stalo. Zrovna ve chvíli, kdy tohle byla velká díra na trhu, že... Jak jsme říkali, že byl X-Teen a Emo Sfera 2009 až 2011, prostě ty patky, ty černý melíry. Hej, ale Emo a takhle to bylo strašně vysmívaný dřív. A ty řezačky, tohleto. A dneska je to prostě v modě být smutnej. A dneska je to v modě, jako Billie Eilish, ta největší momentálně jako R&B zpěvačka na světě, prostě má každý track o tom. A míří do Česka teďka. No. Můžeš tohle nějak osvětlit lidem? Šohaj. Šohaj mood. Jsem z vesnice a na té vesnici jako je hlavní událost roku jako hody a chodí se za stárka. Od malička mě jako byli rodiče i rodina k tomu jako přivázela, že prostě až ti bude 15, ti padne prostě 15, tak prostě půjdeš jako Půjdeš šohaj one na hody a bude z tebe stárek. Čili jsem OK, je to moje poslání tenhle svět. Ve chvíli, kdy jsem zjistil, že se tam hlavně jenom chlastá a šuká, tak mě to bavilo ještě o to víc. V keřích. Hlavně v keřích, zelená košula. Já jsem si kloubil toho Petra, toho vesnického stelnice, toho Petra s tím Steinem, který jakoby je spíš z města. Vyprodává kluby. A je z města, jakoby jo. A tady jsem býval jako Petr na těch hodech, jako nevím, jestli teďka to jako se na to dívají, jako, asi na to jako dívají lidi z města. No na vesnici je prostě největší veselka roku, s tomu říká hody. Tohle je prostě hlavní mejdan roku na Evropě 2. Já jsem k tomu byl nějak směřovaný vždycky a tak vznikla tahle fotka. Namrdal ses někdy tak, že jsi třeba nedal show, nebo si tu show ani nepamatuješ? Jedno. I přesto, že jsi jedno. Kdy a jak a co? Mrzí mě to, jako byla to prostě moje chyba, ale k těm shows patří to, že abys jako, tak si trošku jako navhát, abys byl takový ten sebejistý. No, jako, tak teď co tak já jsem. Tak jsem to navhal takým způsobem, že jsem se nepamatoval ani piču, ani jedno slovo textu. A jak to teda dopadlo? A takhle, jakoby, já mám vždycky pod sebou na shows, jako mám podklad, takový ten jako, že mám říká poloplayback nebo half playback. Dvojky nějaký tam, jo. Doplňovačky. Takže já jsem celý ten, celou tu show, jakoby já jsem svůj text jako spíš jako tak jen šeptal a neviděl, jako, kde jsem úplně pořádně. A pak to skončila ta show. Já jsem šel do backu a říkám, no to bylo v prdeli, tak tady úplně mi končí. Tady končí kariéra. Já úplně, že tak tady mě teďka odsoudějí úplně a zabijou. A přišel taxík před klub, ne? A teď jsem šel před klub a tam jako lidi s banerama prostě najednou, že nejlepší show našeho života. A já. Tak měli možná nízké nároky, anebo to fakt bylo dobrý. Buď nízké nároky, anebo to bylo dobrý. A spíš ty nízké nároky, si myslím. Dostáváme se k tracku Rocco Panko. Mohl bys vysvětlit název Rocco Panko, co to znamená a co tenhle track vlastně vůbec obnáší, protože... Měl jsem tu škatulku toho, že jediný, o čem dokážu zpívat nebo rapovat, je smutná věc. Tak. A tak tě mají všichni škatulce. Přesně, ta škatulka. Měl jsem léto 2017, to byl krásný čas, byl jsem student, byli festiáky, nikdo mě ještě neznal pořádně. Byl jsem se svým kamarádem Janem Zábranským, jsme byli na festivalu Pohoda. Ten festival se jmenuje Pohoda, je to v Trnavě na Slovensku. No. Ten festival absolutně nebyl pohoda. Jako, Nebyla, bodalo se tam třeba do žeber. No jako, byly tam jako velký jako rockový koncerty, kde prostě, jako, já jsem si, jako, když se festiák jmenuje, že Pohoda festival, takže brčko hakis. No, na boso. A ne, tam to bylo, tam se byli úplně v těch mošpitech a v těch pogách a pozích, jako, tak tam se všechno bylo se vším. A my jsme tam zjistili, že tam je pár rockových a metalových a punkových kapel. A když jsem mu říkal, jaký lísteček tam je velký a tam je zaškrtaný, jako na co půjdeme, tak tam říkám, je tohle Rocco Panko? A on říká, tohle Rocco Panko. Říkám, tak OK, jdeme Rocco Panko. Takže název vzniknul jakože na rock a punk. Přesně, rock je a to punk. Rock a punk. Tak už víme. A na festiáku, na Pohodě festivalu. A když jsme z toho festiáku odjeli potom zpátky jako do smrtelníci zpátky do Česka, tak zůstal ten název Rocco Panko. A já jsem napsal ten během 10 minut jsem v té době hodně sledoval Hry o trůny, tam je celá první část je o Her o trůny, tak jsem napsal hned jako prostě během 10 minut prostě ten text jako úplně. No a já jsem si všiml, že na začátku druhé sloky si změnil názvy tracků, které už si vydal. Dopis Marie nebo... Je, přesně tam je, že přemýšlím, že napíšu dopis na rozloučenou pro rodinu a seru na děvku, seru na Máriu. A já hlavně rád tak odkazuju na svoje staré tracky třeba. Já rád používám slovo pravda byla řečena, pravda byla svlečena. To tady, když to nikdo neřekl a řekl jsem to pro ní já, tak není rád na to odkazu potom, že rád se vracím k těm svým metaforám. Jo. A nedělám z toho, že jsem to jednou řekl a už to znovu říct nemůžu. Jo. Ale Rocco Panko fakt byl vlastně jako letní věc, taková blbost. A je to něco, k čemu se už asi nevrátíš, takovému stylu? Asi ne, no. Mě to ne přímo asi k drum and bassu. To byla fakt jen spontánní věc, ale láká mě furt taneční hudba, to je super. Jako zpívat nebo repovat do taneční hudby, to je prostě. Ve chvíli, kdy víš, že tvoje hudba jako lidi je jenom ne, že emočně zasáhne, ale i roztancuje, tak to je to. Když se vlní pěkně, když kaplech. Se vlní ty anakondy tam hezký, tak to je úplně... Podej nám nějaký peprnej příběh z tvojí tour, z koncertu, nebo afterky. No řekněme, že byla velká afterparty. Měli jsme celý patro hotelový takový. Pro sebe. Jo. Řekli jsme si, že můžeme být zvířata a tak. Neviděl jsem nějaký zvířata, až moc velký budem. Byly tam lásky, milování, tohle všechno. No a pak tam byla situace, kdy já jsem usnul a došel za mnou kamarád s tím, že hej to, hele vedle v pokoji to strašně smrdí a nějací 2 týpci tam mrdá nějakou kurvu A říkám, tak bývá že je teplo a když to tam smrdí Smrdí to mrdem, jak se říká. Smrdí to mrdem. Říkám, to je to smrdí mrdačkou takhle. Hlavní jeden aktor došel s tím, že hele, jsem tam mrdal nějakou holku a jsem ji postříkal a najednou ten týpek to z ní začal lízat tu mou věc. Peťo, proč? Já nevím. Láska je všemocná, ale nevím, jestli těmahle směrama úplně. No a ráno jsme zjistili, že není absolutně od nikoho z nás. Ale lízal. Ale dala si snídaňku pěkně. Ráno nám řekl, že já jsem vás viděl, jdete přes město, tak jsem se k vám přidal. Řekni nám, jak je to s těma holkama, řekni to. Řekni to, Peťo. Ne, tak je, fakt hodně holek prahne po ten tvém kokotu, vole, s tobou. Je tady nějaký ten vztah ve tvém životě, nebo si free for all? Je v Call of Duty 5. Pak jsem na show a křičím do majku a skáču tam a lítám z jednoho leva do druhého doprava.